V rámci nadcházejícího dne Země se 7 žáků základní školy Velké Hoštice za doprovodu místního ředitele již po desáté vydalo k úklidu. Je to silnice mezi Velkými Hošticemi, Chlebičovem a Jakarticemi, kde se pohybujeme, tak to tady chceme mít čisté. Nazbíralo se opravdu hodně věcí, které do přírody nepatří. Chceme, aby děti viděli, jak se lidi chovají, jak bezohledně kolem sebe odhazují odpadky a že nakonec to stejně musí někdo uklidit. Celou akci podpořila obec Chlebičov, která obstarala nejen traktor s vlečkou. Odváží to smetí na skládku a ten to uskladnění odpadu obec Chlebičov i platí. Tato činnost může být krásným příkladem pro nás všechny. Ví, že to částečně dělají pro sebe, jo, aby tady bylo hezky. Z Chlebičova Markéta Janíková.